Ahoj, já tě vítám u tohohle videa. My se dneska podíváme na to, jak nastartovat hybridní auto, případně elektrické, a jak nastartovat klasické auto, protože přichází zima, ráno už byly dva stupně, za chvilku tuším, že bude sněžit a Dneska moderní auta se startují jiným způsobem, než jsme to dělali kdysi. Dneska už nepřipojujeme kabely, nepřipojujeme se na baterku, už musíme obejít nějaký batery management systém a trošku víc je tam problémů kolem těch moderních aut. Na to se dneska podíváme. My dneska, když přicházíme k autu a to auto nám nejde otevřít, protože máme často bezklíčový systém, máme jenom takovýhle nějaký klíček, který funguje bezdrátově a když přijdeme k tomu autu se samo odemkne, tohle, když se nám nestane, a mně se to jednou už stalo, protože baterka už v tomhle autě umřela bylo to zase minulou zimu, takže bylo chladno a přijdu k autu a neodemyká mi to. A samozřejmě řeším, proč se to děje. My vždycky ten klíč máme způsobem, že můžeme vyndat takovýhle reálný klíč a reálně si odemknout hodně aut už dneska má tady krytku, která nám zamezuje vlastně otevřít klíčem. Takže my si vyndáme ten klíč. Pokud tady máme krytku, tak ze spoda je speciální dírka, kterou tu krytku vycvakneme ven. Já tady krytku nemám, to znamená, já můžu normálně otevřít klíčekem a dostat se do auta. Tímhle způsobem, i když mám vybitou baterku. Ideálně to zase vrátím zpátky, abych to nestratil. Dostali jsme se do auta, ale po většinou, když máme vybitou baterku, tak prostě nenastartujeme, bude to úplně mrtvé a nebo nám jenom budou blikat kontrolky, protože ta baterka bude mít nízké napětí. A v tuhle chvíli máme dvě možnosti. Buď budeme v pět ráno před volat nějakého kamaráda, aby nám přijel s druhým autem a startovali jsme kabelama, Zdržíme se do práce, bude to mít plno negativ, ještě na něho budeme čekat, mrznout tam a tak dále a musíme mít takového kamaráda, nebo si koupíme tu powerbanku, kterou tady budeme dneska ukazovat. Samozřejmě já ji mám v kufru, takže já si musím odemknout zadní dveře, dostat se dozadu. A protože mám elektrický kufr, normálně se do něho nedostanu, tak si musím otevřít tady jednu část sedadla a dostat se k té powerbance. To je ta podstatná věc, kterou budeme potřebovat. My se přesuneme k motoru, ten jde normálně otevřít i bez elektřiny a budeme s tím pokračovat. Tak, ve chvíli, kdy jsme v kaputě, tak první problém, který zjistíme u elektrických aut a u hybridních je, je, že tady není žádný akumulátor. Normálně bychom tady měli baterku, ale tady žádná vůbec není, nikde. A Jelikož nemůžu otevřít kufr, protože se něho nedostanu, baterka ve většině aut je dneska buď pod sedlem nebo v kufru, schovaná pod tapecí rungem, takže běžně se k němu nedostanem. Takže my se musíme dostat do pojistkovky, která u většiny aut někde tady zaručeně bude. A u hybridních elektrických aut, nebo i u dneška moderních aut, kde je ta baterka schovaná v kufru, je tady taková krytka plusová, kterou pokud když otevřeme, tak je tady přímo připojení pro baterii. To znamená, tady dáváme startovací svorku při startování druhým vozidlem a nebo tou powerbankou, protože toto je jediné místo, kam se můžeme připojit. Další strašně podstatnou věcí, kromě téhle plusové svorky, kterou už na těch moderních autech máme dneska, je, že nesmíme mínusový pol od třeba kabelu, když startujeme druhým autem, nebo od nabíječky, pokud nabíjíme to auto, normálně ze zásuvky, nesmíme připojit na mínus pol baterie. Protože většina moderních aut, už dneska od třetí oktávě třeba, má nějaký batery management systém. A ten systém zajišťuje to, že na mínusovém kabelu, který jde od baterie, měří prout odebíraný a posílány zpátky do té baterie. A v tu chvíli my bychom narušili ten battery management toho auta, když to dobijeme tu baterku externě a obejdeme ten battery management systém, tak to auto neví, že ta baterka je nabitá, pořád nám to bude hlásit chyby a tohle je i častý problém automechaniku, automechaniků, kteří tohle neznají. My když vyměníme autobaterii v autě, a neřekneme diagnostikou tomu autu, že dostal nový akumulátor, tak do dvou let ta baterka je znova mrtvá, protože on pořád počítá s tou starým akumulátorem, který je vybítý a špatně s ním funguje. My musíme nabít doplna a musíme to te diagnostikou, to musíme tomu autu říct. Tak, my se teď dostáváme k tomu, jak teda nastartovat hybrid. Já tady mám u Topdonu uh, Powerbanku, tady ten Jump Starter nebo Jump Surge ES1200, uh, je to powerbanka, která nám zvládá dávat na výstupu až 1200 A, což si myslím, že je na většinu jako aut i dieselových naprosto dostatečné. A máme tady i nějaké USBčka, případně výstup na lednici, pokud bychom prostě potřebovali. Tak tohle, pokud vozím v autě plně nabité, tak jsem vždycky připraven na všechny možné situace. Je k tomu příslušenství takovéhle startovací kabely, ty se k tomu jednoduše připojí nepotřebuju toho druhého člověka s druhým autem, protože jednoduše to vezmu. A teď tady ta podstatná věc, jak to teda připojit u moderního auta. Plusový pól je jasný ten mám tady v pojistkové skřínce, tady se připojím tím plusem a mínusový pol je strašně důležité nepřipojit dneska na blok motoru, absolutně ne na blok motoru, absolutně tady ne na řídící jednotku, nebo tady je dokonce invertor kovový, tak na to nesmím připojit. Musím najít nějaký šroub, tady mám třeba special šroub na uložení, kde je to přímo návodem k tomuhle autu řečeno, že tady se má připojit ten mínusový pol od toho jumpstartu a nebo od druhého auta. Pokud bych tady měl akumulátor, a to si ukážu na tom druhém autě, tak bych to připojoval na speciální bod, abych neobešel ten battery management systém. Já když to mám teď připojené, tak ten jump starter mi ukazuje, že mám korektně, správně polaritu připojenou, jsem tady připojený a nedělám to, že bych zapnul to startování a nechal to běžet. Já nechci tu baterku dobíjet, ne, nejsme teď u toho, ta, ta powerbanka má strašně malou kapacitu a já nechci dobíjet zbytečně ten velký akumulátor, který je v autě. Takže já potřebuji, jakmile zmáčknu ten boost, sepne se boost na několik vteřin a já okamžitě běžím startovat. Naběhnou mi kontrolky a nastartuju. Po 30 vteřinách no se ten boost automaticky vypne. Ve chvíli, kdyby se mi nepovedlo nastartovat, tak chviličku počkám, nechám to schladit a pak znova stisknu ten boost a běžím startovat. Je samozřejmě podstatné mít vypnutý ventilátor, klimatizaci a všechny tyhle věci, které žerou elektřinu. U hybridního nebo elektrického auta je to strašně jednoduché ten start, protože já potřebuju jenom nějakých 50 A na to, aby se mi natlakoval brzdový systém a aby se mi sepnulo relátko hybridní baterie tak samo u toho, u toho elektrického auta, tak aby se mi sepnulo relátko té vysokonapěťové baterie a pak už to živí invertor, už to neživí motor jako takový nějaký alternátor, ale živí to invertor a ten invertor dobíjí tu baterku a celé ty systémy. Takže já potřebuji 50 amper na nastartování. Tady je to fakt, ten jump starter, ta powerbanka je naprosto dostatečná pro tyhle nové moderní auta. Ale ne všechno je hybrid, ne všichni máme elektrické auto, takže máme tady i klasické spalovací auto s klasickou baterií. A na to se teď podíváme, jak to udělat tady. Tak, my jsme teď u klasického dýzlového auta, baterka je tady obří silná nějakých 760 A, což si myslím, že je hodně, ale máme samozřejmě powerbanku, která zvládá 1200 A, což je neuvěřitelné, protože tady je pár Lion akumulátorů a dokonce jsem testoval, jestli se to zahřívá nebo přehřívá, tak jde vidět, že když z toho bereme několik set amper proudu, což tady opravdu projde, to máme změřené, tak se to mírně zahřívá, proto většina těch powerbank zhoří ve chvíli, kdy někdo pořád se snaží znova a znova startovat, opravdu je potřeba Třeba nastartovat, vyzkoušet, když nenastartujeme, tak nějakou dobu počkat, než schladnou ty konektory, klidně tomu pět minut nechat, aby to schladlo, což že z nich není takový velký problém. Tak a zpět k tomu autu. My jsme tady u dýzlového auta, kde už máme tady na, na tom mínusovém pólu. Eh, buď nějakou tepelnou ochranu nebo nějaké měření možná proudu tady. Každopádně je to určitě konektor, to znamená, je tu nějaká elektronika, kterou my nesmíme obejít. To znamená, já bych si oddělal tady ten plusový kontakt. Tu máme akorát nějaké pojistky. dali bych si tohle normálně na, ten, na to plusko. A zásadní chyba, co se nesmí stát u těch nových aut, je, že bych to připojil takhle na tu, na tu minusovou svorku, protože bych obešel ten battery management systém. Já to musím dát na nějaký kov, můžu si vybrat nějaký šroub, tady třeba bych vybral zrovna ten šroub, který je pro to připojení té baterie. Tady už jsem mimo ten battery management systém, tady já se můžu připojit a to auto je s tím v pohodě, protože ve chvíli, kdy tady poteče prout nějaký do té baterie, anebo rovnou do auta při tom startování, tak ta baterka, ten, ten motor už o tom bude vědět, ten ta řídící jednotka. V tuhle chvíli mi zase svítí plusko, že jsem správně připojený, já můžu dát boost, když jsem dal boost, tak mi to do toho pustí e, nějaký proud a mohl bych hned i hned rychle jít startovat. Jo? To znamená, ve chvíli, kdy my připojíme ten booster, připojíme ho správně, ne přímo na to mínusko, ale na nějaké speciální svorky, které tu máme, e, aby jsme neobešli ten battery management systém, tak mačkáme boost, běžíme nastartovat, okamžitě točíme a mělo by to chytit, protože 1200 a musí nastartovat i úplně mrtvou baterku. Ve chvíli, kdy nastartujeme, tak se normálně odpojíme. Samozřejmě musíme zkontrolovat tu baterii, jestli není mrtvá, protože ta baterka může mít třeba 3 volty, mohla být úplně mrtvá, ale ten jump starter nám dokáže to auto nastartovat, i když ta baterka tam v podstatě nebude připojená. On to dokáže a to auto potom už z alternátoru bude normálně běžet. Tak samo jako u toho hybridního, už poběží z té hybridní baterie a my vůbec nepoznáme, že ta startovací je vybitá. Pokud máme systém start-stop, tak je podstatné se připojovat na ten jiný bod, ne na to mínusko. A hlavně, když nasedneme do toho auta, tak rychle vypnout ten start, stop, protože mnoho aut je tak debilní, že dojede na první křižovatku, vypne nám motor a už znova nenastartujeme, pokud ta baterka bude mrtvá. To znamená, ideálně zajet koupit novou baterku, pokud budeme mít menší napětí, anebo ji nechat v autorizovaném servisu nebo v jakémkoliv servisu zkontrolovat, že není mrtvá, protože jak vypneme ten motor, už nemusíme nastartovat. Ideálně aspoň 15 minut projížďka, jak u toho hybridního, tak u toho normálního klasického. Det skal jeg ha òg, da. Já doufám, že ti tohle video trošku přiblížilo, jak dneska startujeme moderní auto a taky to, že už nebudeš dneska potřebovat kamaráda na telefonu, který rychle přijede v pět ráno nebo někde večer, aby ti to auto přijel nastartovat kabelama, protože už máme moderní dobu, akumulátory jdou extrémně dopředu a už tady tou malou powerbankou dokážeme nastartovat jak obyčejné nějaké hybridní auto elektrické, tak nějaký pořádný diesel, který prostě potřebuje 1000 A, že tady máme 1200 amper a je to maličké a ve chvíli budeme stát někde v koloně, tak máme tady USBčka, můžeme tím napájet tu ledničku. Myslím si, že to je to úžasná věc, kterou nonstop vozím v kufru. Samozřejmě vozím ji tak, abych se k ní dostal skrz to sedadlo, protože kufr na dneska, na moderních autech prostě neotevřem. Napiš mi jenom komentáře, jak často startuješ, nebo kdy jsi měnil baterku či startová kabelama. No a uvidíme se u dalšího videa.